OK, takže tady toto budu dělat s dvouma traktorama hodinu a půl. No tak to jsou zvědavej, jak dlouho budu dělat tady to vedlejší pole teda. To jsou zvědavej, protože toto dělám hodinu a půl. Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na nejnovější mapě Hirsch Aggravation, což je součást nového DLC Hirsch Aggravation Pack, kterým získáte nových 14 strojů a hlavně teda získáte, aspoň z mýho pohledu, hlavně tady tu mapu, což je ten Hirsch Aggravation. Je to tady tato záležitost? A hele, už na první pohled fakt jako mega. My jsme momentálně na tady tomto poli číslo 1, a kde jsme dělali muťák, sklízeli jsme tady oves. Hele, celkem to šlo, dělali jsme 3-4 kombajny, a to sklízení nám trvalo nějakých, hele, 2 hodiny 20 minut. Já jsem na to hnedka teda po skončení mulťáku pustil mulčovače, protože bych tady chtěl samozřejmě něco zase zasíct. A dělám to pochopitelně pomocí Curseplaye, to pro mě, hele, super záležitost. No a tam je tady ta speciální záležitost, a sice, že to ukazuje, jak dlouho se to bude dělat. Takže tyto dva kombajny budou tady toto pole číslo 9, což je tady ta záležitost, pole číslo 1, tak ho budou mulčovat hodinu a 23 reálného času, což je jenom ten čas, který mají vypočítaný. Jestli jsou tam nějaký nájezdy, přejezdy, tak to jsou ještě časy navíc, takže si myslím, že se to klidně ještě o takových 25-30 minut protáhne, takže to může být klidně i 2 hodiny. No a mě to nedalo, samozřejmě, takže jsem si řekl, OK, já to mučuju hodinu a půl a jak dlouho teda budu sklízet tady toto pole? A jak dlouho budu sklízet toto pole sám jedinej s nějakým obyčejným kombajnem? No tak to si dneska řeknem, protože jsem to pochopitelně vyzkoušel a sám jsem za vás ty hodiny strávil. OK, takže mulčovače tady můžou jet úplně bez problémů a já jsem si tady našel jinou zakázečku, a sice tady na té 18. Takže pojďme, ty krásu, tady ani nenasednu do toho kombajnu, jo, takže si pojďme vzít tady ten kombajn, zajedeme na pole, no a pochopitelně si můžeme říct něco o tom, jak dlouho se teda dá dělat ten, jak dlouho se dá obhospodařovat, sklízet takový pole číslo 9, protože je to fakt jako mega, jo. Pole číslo 1, což je to, kterým jsme dělali v rámci mulťáku a na kterým teďka dělám to mulčování, tak má velikost pozemku je 43 hektarů a to samotné pole má potom 37 hektarů. Pole číslo 9, to je to největší pole tady na té mapě Hirsch, má pozemek má 93 hektarů a to pole samo o sobě má 85 hektarů. Pojďme si to přiblížit k něčemu, co už známe. Určitě znáte třeba za mě největší pole na mapě, který doteďka bylo, aspoň teda v rámci těch klasických herních map, originálních, tak bylo pole číslo 26 na mapě Hey Baileron, který mělo velikost pozemku, myslím, 18,5 hektaru a samotný pole mělo 13,9 hektaru. Jo, to bylo to největší v rámci Hey Baileron na Elm Creeku. To je pole číslo 68, který má velikost pozemku 10,3 hektarů a velikost toho samotného pole tam je potom nějakých 8 hektarů. Což se prostě vůbec nedá, ale vůbec se to nedá srovnat jakoby s tím, co je tady na této mapě, jo, kde se bavíme o násobně větších polích. Jo. Ta devítka prostě to je pole, který má 85 hektarů. Já jsem to nepočítal, ale možná, kdybych spočítal všechny pole na Hey Baileronu, tak se možná na těch 85 hektarů dostanu. To by mě teda zajímalo. Můžete to spočítat a napsat něco do komentářů. To by mě teda zajímalo, protože tam by to tak nějak mohlo, člověče, možná takhle být. OK, takže já jsem samozřejmě teda vyzkoušel,
protože je super, že ten Courseplay to ukazuje, tak jsem si to vyzkoušel, jak dlouho to budu dělat. Použil jsem k tomu přesně tady ten kombajn, který mám teďka, kterým dělám tady tu zakázku pro souseda, pole číslo 18, sklizeň Chiroku. Tak je to klasický case 7150, ta sklízecí lišta má 8,5 metru. Není to to největší, co může být, jo? Pochopitelně, kdybych vzal toho největšího kláse, tak se dostanu nějakých 13, skoro 14 metrů šířkou té lišty. OK, to jsem nedělal. Já jsem si vzal tady tento a zajímalo mě, jak dlouho s tímto jedním traktorem budu sklízet pole číslo 1 na této mapě a pole číslo 9 na této mapě, což je prostě to největší pole, který jsem zatím viděl. Pustil jsem se do toho a co mě ukázal ten Courseplay? Hele, byl jsem fakt jako úplně překvapený. Pojďme začít ještě tím něčím obyčejnějším, jo. Takže na pole číslo 1, což je to pole, který jsme dělali a který já teďka mulčuju, tak s tímto kombajnem bych sklízel podle Courseplaye 5 hodin a 20 minut. Takže řekněme 5,5 hodiny, já si myslím, že tam budou nějaký odčáčecí časy, kterým on samozřejmě jakoby nepočítá, takže se dostaneš na 6,5 hodiny jen toho vízne. Fakt, že si myslím, že 6,5 hodiny tam normálně strávíš, což je jako ještě ta lepší varianta. Jo. Vyzkoušel jsem to pochopitelně i na tom poli číslo 9, který jsem si vzal, jakoby koupil, najel jsem tam s tím kombajnem. No a pustil jsem se do toho sklízení. To mě teda dostalo, protože s tímto kombajnem, to znamená ještě jednou case 7150, ale hlavně s lištou 8,5 metru, bych to 85 hektarový pole sklízel 11 hodin a 13 minut čistého času. Když si vezmu nějaký ty časy kolem, jo, jako tam se určitě ještě hodina a půl namotá v rámci nějakých otáček a takhle, jo. Tak jsme na 12,5 hodinách, ale 13 hodin jen to hvízne. 13 hodin sám jeden sklízet to pole. No to je pro masochisty. To je prostě jenom, jako je prostě, hele, fakt jsem jako byl překvapený, nenapadlo mě to. Jo, já jsem zvyklý na ten svůj, třeba teďka na poslední dobu, na ten Ellengrad, kde jsem dělal sklízení, nebo kde jsem sekal tu trávu na těch svých polích, nebo na těch polích, to byly poli těch sousedů. Jo, tak já nevím, kolik ty pole měly, 3-4 hektary, tak tam jsem tu trávu dělal jedním tím strojem, třeba sekání nebo obracení za 10-12 minut, jo. OK, tam jsem jezdil 15, tady ten kombajn jede tou desítkou, tak jo, uznávám, že by to bylo jednou tak díl, to znamená, nesekal bych to, desítko bych to nedělal 10-12 minut, ale dělal bych to třeba 18-20 minut, ale furt je to někde jinde, než jako tam, že mě jedou kombajny 5 hodin, nebo 1 hodinu a 13 minut tam bylo nebo kolik. A teď jako, že bych to sám sklízel 5,5 hodiny, ty bláho, tak to asi takovej masochista nejsou. Takže to není mapa, hele, pro každýho tady toto. No jednoznačně do mulťáku, jo. Možná, a to si pochopitelně vyzkouším, určitě se to dá moc pěkně zvládnout pomocí toho Courseplaye, autodriveu a myslím si, že pustit tam třeba 4 kombajny nebo 5, jo, a obhospodařovat to, může být moc pěkná záležitost, jo. Do toho by se chtěl jednoznačně pustit. Takže vypadá to, že možná na tady této mapě chvíli zůstanu, chvíli to tady vyzkouším, uděláme si tady pár nějakých zajímavých mulťáčků, protože sklízet pole číslo 9 v nějaké bandě může být opravdu super. Pokud máte nejnovější DLC Hirsch Aggravation Pack, tak určitě napište, pokud jste u nás na Discordu, tak sledujte, protože bych tam chtěl určitě někdy co nejkratší době udělat nějakou organizovanou sklízeň právě na poli číslo 9, protože myslím si, že to může být docela velká zábava. A sami si to asi moc nesklidíte. Takže já si potřebuji přeběhnout tady do traktoru, musím to přesypat. No a já než to tady udělám, tak ti borci možná udělají nějaký první štráfek tam na té jedničce.
No, mám jednu sečku na to, takže to mě asi nebude stačit, to bude chtít koupit nějakou novou sečku. Teda, pardon. Jo, secí stroj, pardon. Tak to bude chtít nějaký další, protože s tím jedním to asi nedám. To by dělal zase 2 hodiny. Pokud to budu chtít trošku zrychlit, tak to bude chtít ještě aspoň jeden secí stroj, teda minimálně. No, uvidíme. Teď se budu soustředit tady na toto. Můžu se podívat, jak jsou na tom kluci. Já ani nevím, jestli jedou. Ale asi jedou. Tak, co tady toto máme? Tak. Pojďme se otočit. Tak, dáme dolů lištu. A jedem. No, za toto ani nevím, kolik za toto bude peněz, ale úplně nějaký prd. Tam je potom, hele, jedna věc třeba. Je tam zakázka na tom poli číslo 9. Teďka tam je prostě od nějakého souseda zakázka, že to můžeš zorat. Zorání toho pole číslo 9, jo. Nevím, jaký velký je na to ten pluh a můžeme se podívat, hele. To by mě zajímalo, jak velký pluh k tomu dávají, jo. Takže, tady to je. No, to tady nevidím, jaký to je. Ale to je podle mě hodně velký teda, jo. Tak za to je odměna 5 milionů korun. Já to mám v korunách. Což je jako, hele, pěkný. 5 milionů je moc pěkný vývar. No kámo, to budeš dělat 4 hodiny. Ty jo. To je prostě, jak říkám, je to buď pro masochisty, a není to teda pro každýho. No hele, uvidíme, já to samozřejmě vyzkouším, takže ty časy si zjistím, tady nevím, jestli se tady vejdu. No a pochopitelně, pokud půjdete na ty naše mulťáčky, tak si to, no to, tady je ten plutek, hele, to nevím, co toto je. Takže pokud půjdete na ty mulťáčky, tak si to můžete vyzkoušet společně s náma. No dívej se, já budu dělat tady toto jedno pole, což je úplně minim, úplně maličkej tyho čtvereček, jo. Nevím, kolik to má, tak pojďme vyběhnout, kolik to má, 1,5 hektaru, jo. No a na to budu dělat jako celou tady tu epizodu, 20 minut, jo. Jakože bych, že bych sklizeň pole číslo 9 rozložil do, tak 10 hodin, tak do 30 epizod. Ty kraso, že by mi to trvalo měsíc, jo, aby se každý den díval na to, jak sklízím, nevím, co by tam bylo, pšenici třeba, nedej bože teda, nechceš tam dělat jako cukrovou třtinu, jo, to je úplně mimo, cukrová třtina, to je úplně mimo, kámo. Už to budu mít, hele, výborný, 78%. I toto teda jako už dělám teďka nějakých 20 minut. Takže jednou se otočím a myslím si, že to mám. I když tam na té druhé straně nevím, člověče. Se mi to trošku, mám pocit, rozšířuje. Jo, tak to dám úplně na pohodu. To dám úplně na pohodinu. Jdu. Jo, takže to dám úplně perfektně. To dám úplně perfektně. No, uvidím, jak dlouho tady vydržím na tom poli a co tady udělám, protože bude to chtít stroje. To je jednoznačný, tady se to prostě takhle samotnej dělat nedá, to je jasná věc. A zabere to teda nějaký čas, to už jsme si řekli a z toho, co jsem dneska říkal, tak je to dost patrný, jakoby. Takže toto není žádná malá farmička pro nějaký takový statkáře, toto je prostě velký agrobarony. Tak jakože toto je pro agrobarony. Tak, to máme. A teď už to jenom vysypeme do toho
traktoru a jdem to prodat. Myslím si, že se to má prodávat v obchodě Oak Bridge. To je tady taková farmička někde vlevo nahoře. Tak jo. Myslím si, že pro dnešek je to všecko. Jak jsem říkal, sledujte kanál Krobot, protože my si tady určitě uděláme v rámci toho této mapy, v rámci této mapy mulťáček, takže pokud vlastníte Horsch Aggravation Pack a tuto mapu, tak budu rád, když se s náma budete, když nám budete trošku pomoct na tady tuto mapu v rámci sklizně toho pole číslo 9. Zatím pro mě všecko, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.